Čus, já vás zdravím u nového videa z hry, tak už je to tady. U nového videa z hry Evolve Stage 2 a teraz máme hru za Goliada. Tak vysvětlíme si schopnosti, má tu Charge, to se tak úplně rozběhne dopredu, každé odhodí. Firebreak, prostě začne byla chrlit oheň. Sleep Match, tak vyskočí a buchne do zemi. A Rock Throw, jak se to čítá, nevím. Zebere se sem kámen a hodí ho po někam. A lesíci mám ještě taky jedno video, také krátké a to bylo bez zvuku, ale z muzičku, za Goliada se hrálo. Tak jestli chcete, tak se to kopněte. A my jdeme na to, oh yeah. Jsem to já. A mám tu ještě pana Aďa. A já. Jo, a to je můj počítač, na kterém se to hraje. Jméno FPS, sorry za nějaké bugy. Ale... málo kdy to tak říká. Ale zase, když to řekne moc, tak už to dále nebude. Co? Když se to řekne úplně moc, tak už žádné ceky. Tak tady má, tak to ukážem, tak to hned. Point to hry. Jíte, evolvnete se, jíte, evolvnete se a potom máte za úlohu zničit Power Relay. Alebo druhá možnost, prostě buď zabít Hunteru. Oh yeah. To jsem doufám, že to Doufám. Já bych se jich zabil. Ale on jim nedokáže prostě utéct. A dokážem to, už jsem prešel nakonec mapy. Tak to seš. No dobré, ale predtým. Jaj. To bylo trošku failové videjko. Tak to radši nevydáme. Ale máte toto. Jdem poprvé mapy. Mňam. Pokud chcete zahrát Evolve, tak máte na Steam zdarma. Free to play to je, takže je to iba beta, takže není to úplně také dobré, ale je to dobré. Jo, ještě budu dávat nějaké ty updatey, ale to jsou závěry. Co děláš? Nasekal jsem se. Tak to ostatní. Mám trošku po skrině. Vybůral. Jsem tu. A vidíte tam ty strany vtáku, který tam chillují? Vždycky se tím vtákom vyhýbajte, to je hlavné, co musíte robit. Se vyhýbat tím vtákom. To vlastně lehce se jim nevyhnete, vy jich vyplačíte, oni vyletí do vzduchu a napovědí Hunterom zase. A když tam už dávno nebudete, lebo ale já jsem zdrhnete. Přibližně 10. Fire! Nemůžem. Ptáci. Wow! Wow. Keď vlezli ty vtáky. Mohli bychom trošku stíčit hlas, ne? To bude. Ne. Já bych to trošku stíčil. Stíčil jsem hlas. Takže jsem nebude počít vícejky. Ptáčkové. What you gonna do? What you gonna do? So where are you? What's that? I don't know. Tam to ale to je. Tak jak? Come for you. No, ale tak se to zpívá jinak, no já si to zpívám takto. Ježiš, další lagy, pojďte pryč už ode mě. Nemám asi rád lagy. A tak, nebaguj vole. No konečně. Tady za to. Pořád ty peska na běhu. Jsem asi spolu. Když tam napsalo, ono tam přibudla 14. To je 140. Takže tam je 140 FPS, jako chlapčí, počítač vyletěl do povětří. A ještě by zaklikal Allahu Akbar a vyletěl.
Co je? On krásně to, co závidíš, ty nemáš. Co je, vlastně budete tu nějaký vedlejší zvuky, toho si nevšímajte. Všimajte si o mě a jeho. Yep. A keď nás nevidíte. Zavírají. Tak pojďte za to dole, tak to s ním zakrytíme, koukneme, jestli něco za nami. Nejsou nikde. Tak se i volbneme krásně. A tam v podstatě budete větší a silnější. Jo. Všichni aspoň máš šanci na nimi vyhrát. Tak vlastně, když se takto dostanete na tuto úroveň, tak znovu jdete. Zase znovu to jisté. A potom už jdete rozdělit. A co jakmile se dostanete na stage 4, jako když vy už tak nejste, ale jsou to oni. Víš, jakože hodí role, vy jste hunter a oni jsou koristi. Kdyby něco hrajeme len singlač, nebo... Na monťáku nám to seká, takže to musím... Nečeká, nechceme vidět, jak to tak. Na to jsem mi hrál, to lápěte. A předtím mi to vagovalo strašně. Predtým, ja som hral za Behemoda a neřekal mi to vůbec. A rozhodil jsem mi. No to mi je jasné. Ale když chcete další video z této hry, tak dajte like a napište do popisku videa, za jaké monstrum byste chceli, aby jsme hráli. Já každé. No dobré, toto video už mohlo skončit. Co? No. Chci zjistit, že jsem pán, alebo... Ne, alebo já Se nezjistí nikdy. Alebo nevím už. No dobré, to by mohlo stačit. No to určitě, pojďte kamoš. Keď to povím já, je to jasný. Já jsem tady pánem. On jde na reťazi, víte? Tak na stoličku na reťazi. Pomoc. Ale aspoň. Co aspoň? Aspoň jsem byl Ivo sám. Já to nechal Keď ty navždy. odpálíš. Tu máš kámen, nechceš kámen? Kámen. No, dobrý, že? Já nevím, čemu zrovna ten kámen chutnal, ale vypadalo, že nějak cykne. Hm? On nemá rád kámen. Mu dám. Mu dám za proto. Nemá rád kámen. A si pozrite aj naše další videa. Tady. Například Sniper vs. Thieves. No to nevím, jak ještě dám. Můžeme se, jak se to nerozhodli. Sorry. To nedá. Stíším. Musím okamžitě preč. Zakryjte, pardon. To nemělo stát. Jsem se zlátil, kameře, co se stává, já jsem vyplošil vtáčku. Kde ty ta vtáčku? Nie, to máš. Ty vole, se nevím. Pokud se popláte rodiče, tak pardon. On jsem tu lakal. Já to nemůžu. Prosím, nepozdělejte na zvěření. Nedávajte na nás. Nedávajte nás udat. My jsme nevinní. Na budoucnost vám nestane. Možná. Uda. Že se nestane. Tam nevím, kde jsou ty huntry. Já jsem to zakliknout, jakože jsou pri mně, alebo ne, ale jak se zajímá na to. Jsou to ty dvě huntry? Já nevím. Uvidíš, že na chvilku to chytá. Tak keď sa evolujem, tak asi už ne. Tam půjdem na domeček, jak slušný člověk. Co? Tak. Nevíš, že by člověk byl na domek, ale ok. Tak půjdem k domečku aspoň. Is he Clayface? Yep. Yep. Is there vůbec Clayface? Nope. Já ho volám hovníbal.
To je z Batmana taky ten. Jaj. To on zbahna. Jaj. Všechny. Není tu někdo. Máš iluze. Jak viděla, ne? Že to jde mě. Co je? Hej, Emetiko. Emetiko, ty si má korist. Má korist. No na něho musíme tak prvého. I will kill. Charge, vole! On narodinala iba plakala taková jedna. To bude Jedna kabota. Doufám, že dneska vyhra, lebo už jsem naštvaný dostal. Já bych toho nepřekrytal. To jsem ráno dostal. Ne, to má tak vystrašil rád. On prostě, já jsem pak hrál, já prostě byl začal takový Humphrey, ne? Já jsem prostě tak zlakil. To tam prohrát, ne? Je Jur. Co to robíš? Co s ním robíš? Ty nasunuješ. Opakované pardon. Jaký pardon? Já to myslím vážně. Co ty s ním robíš? Jej bikuč, jak se volá, já nevím už. Torch! Nechci zhorat v pekle, kámo? Kill Hunter revived. Za 10 sekund. Spadnu. Chlapče, nepříjemné. Ale spadl len jeden. Self-revive. Co? Co? Musíme na Eme, to on je nejhorší. To je healer. Jasně. Tak. Mask. To se nevidí, jak se nedarí. To se nevidí, vůbec nedarí, prostě osobně to dávám. No, sneaky je tak. Pardon. No tak to skončilo failem. Ne. Víš, jak jsem to rychle zdrhnout? Jsem se prostě zdrhnout, ne? To chci. Ne, já jsem to zdrhnout a jít na ten jejich hnusný power lily. Jsem tam rychle. Já jsem se dal charge, ale mně to nešlo. A ty se posral. Ticho tam. To je všetko, tak čus. Hej, něho nepočúvaj to.